Co chceš říct? Nezabij někoho. Já to ti věřit. A kde chceš jet? Nevím, otoč to na pán pána. Tam ne takhle, ale na kolejích a rovně. Ježiš, tam je to horší, tam nás zabiješ. Bacha, motorka, ježiš, pomalu jeď. Já vidím. No, ty vidíš, ale... Ježiš, já si zlomím zase nohy. Hele, na trati jsme jediný. Doprava. Já vím. Bacha, sunde psa. Ty král, ty jsi jak rally. Já ti to říkám. Hlavně mi nezlom nohy. Tam je nějaký somár. Ale... Hele, uní cesty. Kokot. Ježiš, bacha! Ježiš, ty debile! Ty vole, to je debil, vole. No, ty debil! Kudy mám se jet? Doprava? Rovně! Rovně, pořád. No. Železnici, ježišmarja, to byla křižovatka. Kolik jdeme, ty vole? Nevím, ale mně se to nelíbí. No, a myslíš, že mi se to líbí? A bosí je v pohodě, vole. Bosí si honí. Nezlomí nohy zase. Když je zlomím, tak to musím Ne! Jeď pomalu! Já vím, to je jaká křižovatka. Ty vole, ty jdeš 150. Já vím. A doprava. Já, okay. Ne, pomal! Tebe, Ty vole. Bacha na auto! Já jsem to viděl, brak. Jo, ale on tebe neprstí do piči. Ježiš, já mama! Manau! Bacha na auto! Já to vidím do píči, vole. Kurva nějaký loterie, vole. Bacha na lidi. Jo, jsou tady nějaký Není. štěstí, že... Ale vedle tebe je. Pesa. Vedle tebe je jeden. Ty Se král. vracíme nahoru, jo. No. Ale to je ten bar. Počkej, žádný bar to není. Zavřený. Ty král, ty jsi blázen. Ví, stále mlá. Ježíš, bacha, tam je zákrutá. Já to vidím, Ale kurva. Mama. No, brzdi, kurva. Doleva. Počkej, co tam je? Ježišmarja. Otoč to. Jsme viděli kolečko, no. Otoč to, jdeme do potetovaný 2 baru. Či ne? Ne, tak počkej, v pohodě, pomalu. Ježiš. Jsi debil. Jsi kokot. Ježiš. Počkej, klidu. Ježiš, nemůžu nějak studu, tady bydlí. No, dobrý, no. Ježiš, kam zase jedeš? Říkám, že jdeme do baru. Říkám, že jdeme do baru. Bacha, auto. Já to vidím, Počkej, moje motorka. Čo to bude, jo? Ty, Není radost, že to přežil. jako to jsme měli teďka jíst do smrti? Nebo jak by si to nazval? Ne, to voláme, kudám. Jo, to už se snažíme. To je nějaký brzdy. Je to... Jo, a ty se divíš, že horej brzdy, když jsi šel celou dobu na ručný. To je kakáček hezký. Jo, počkej. Počkej, spadl mikrofon. Jako, co mě neliší. Ty jsi nás málem zabil. Koho? No, málem si mi nohy zlámal zase. Pod kontrolou. Jako mám ti to ukázat.
na záznamu, že ty bylo pod kontrolou. Že jsi mě málem zabil. Tě nezabil nikdy, ne, já jsem, víš co? Jo, minimálně nohy dolámal, ne? Ne, ale víš co, tuhle tu káru, to jsou malý koně. Až si koupím do Feráčov, tak budete vidět. No, vím. Vy bude lítat za silnice. Pojď jeden domů. Ty vole.